Dobrý den, přátelé, milí diváci, milé divačky, ahoj. V dnešním videu se podíváme na to, co všechno najdete v mojí informační brožuře nebo informačním interaktivním materiálu pro pečující a lidi s handicapem. Takže si ho tady otevřeme a celý si ho od zhora dolů projdeme a uvidíte, že se vám vyplatí si ho stáhnout, je zadarmo, máte ho ke stažení tady pod videem v odkazu nebo na mých stránkách www.careinfo.cz, psáno z C, anglicky, care-info. Tam si můžete tady tu brožuru nebo tenhle interaktivní materiál stáhnout. Je interaktivní, to znamená, že pokud jste online, tak všechny tlačítka fungují tak, že vás rovnou přesměrují tam, kam potřebujete a jsou v něm shrnuty všechny potřebné informace, které potřebujete k tomu, abyste mohli efektivně začít pečovat o sebe nebo o svého blízkého. Snažil jsem se, aby ten materiál byl co nejstručnější, ale zároveň, aby v něm byly ty nejpotřebnější informace napsány tak, aby byly co nejpochopitelnější, ale nejstručnější a zároveň, aby v něm byly všechny odkazy, které člověk potřebuje, a pokud je tam nějaký odkaz na organizaci, tak je tam proto, že s tou organizací mám dobrou zkušenost, nebo jsem v ní pracoval a mám s ní dobrou zkušenost, nebo jsem se na ní obracel buď jako pečující sám, když jsem o někoho pečoval, nebo jako pracovník v sociálních službách a mám ty organizace vyzkoušené, proto tam některé nejsou a některé jsou. Ale samozřejmě nevejdou se tam všechny. A kde najít organizace, to říkám ve videu o sociálních službách. Jděte do registru sociálních služeb a tam najdete adekvátní službu. Ale teď už se jdeme podívat na tuhle moji interaktivní brožuru pro pečující a lidi s handicapem. Tak pojďme na to, co v ní je. Abyste si brožuru mohli zadarmo stáhnout, tak se musíte podívat na můj web careinfo.cz, kde jsou i další dokumenty, a až se vám moje stránka otevře, dáte dokumenty ke stažení, tam je spousta dokumentů a první z nich je právě tady ta brožura. Tu si stáhnete do počítače a pak to vypadá takhle. Musíte si ji stáhnout, aby fungovala interaktivně. Tady je napsáno, že je funkční na Macu a na počítači, ale omezeně funguje i v chytrých telefonech, ale je to nespolehlivé. Záleží na tom, jak máte nastavený telefon. Tak, tady vidíte 23 kroků pro začínající pečující, kde je podrobně, ale stručně a jednoduše vysvětleno, co musí udělat začínající pečující, aby se postaral o člověka s handicapem v domácí péči. Pak tady máme různé organizace a služby, je to interaktivní, takže když na to kliknete, tak se vám ten odkaz otevře, nebo tam vidíte telefonní čísla, pokud jde o nějaké linky důvěry a tak podobně. Tady, když si třeba klikneme na Diakonii, na SOS centrum, tak vidíte, že se vám to hned otevře, takže všechny tady ty tlačítka jsou interaktivní a přesměrují vás rovnou tam, kam potřebujete. Tady to na chvilku stopnu a chci vás poprosit o podporu, protože tohle všechno dělám zadarmo, ale samozřejmě mě to stojí nějaké peníze a hlavně hromadu času, jak výroba těch videí, tak třeba výroba té brožury, a budu rád za jakoukoliv malou finanční podporu, buď pomocí webu coffee.com/careinfo.cz, kde mě můžete pozvat na pomyslnou kávu, anebo přes tenhle QR kód, což je odkaz na můj účet, a můj číslo mého účtu vidíte i tady pod videem. A moc děkuji za případnou finanční podporu. Tak, tady vidíte další ze stránek toho dokumentu, kde máte třeba odkaz na registr poskytovatelů sociálních služeb nebo Národní registr zdravotních služeb. Jsou tam všechny důležité odkazy pohromadě, takže nemusíte už nikde hledat, takže cokoliv potřebujete v tomhle dokumentu najdete. Pokud vám tam něco chybí, napište mi to do komentáře, ale já myslím, že tam skutečně nic nechybí. Tady třeba vidíte žádost o příspěvek na péči a zase jednoduše se k ní dostanete přes tenhle ten můj interaktivní informační materiál. Tady potom dál jsou shrnuté některé informace třeba o příspěvku na péči,
nebo o příspěvku na zvláštní pomůcku, nebo je tu ICE seniorská karta, kterou si můžete taky stáhnout na mém webu. Ta je tady ke stažení, tu si můžete vyplnit, o té budu dělat taky jedno video a je tady na mém webu i informace k tomu, jak ji vyplnit a takový stručný návod k seniorské kartě. To je docela užitečné, stáhněte si ji. Taky jsou tu informace o invalidním důchodu. No a pak tady máme informace o domácí zdravotní péči, nějaké základní informace a novinky od minulého roku. Potom základní informace o dlouhodobém ošetřovném, protože minulý rok se tam měnilo hodně věcí, takže tam jsou aktuální informace. Můžete třeba si otevřít tady žádost anebo informace na stránkách toho odkazu. Potom tady vidíte třeba změny, jaké jsou v ošetřovném od minulého roku, informace o parkovací kartě nebo informace o příspěvku na mobilitu. A pak jsou tady odkazy na videa, která jsem našel a která se mi líbí pro začínající pečující, aby věděli, jak třeba manipulovat s člověkem, který je ležící, jak pomoct člověku, který je na invalidním vozíku, na toaletu a tak podobně. Jsou to moc užitečná videa a jsou to odkazy tady na ty organizace, které mají ta videa na svých stránkách a na svém YouTube. Takže tady třeba vidíte jednu tu organizaci Cestu domů, která tam má nějaké výukové video. Pak jsou tady další informace, tady je vyhláška, to znamená ceny sociálních služeb, zákon o sociálních službách, zákon o zdravotních službách, kdybyste se v něm potřebovali zorientovat, tak tady na to máte odkazy. A pak tady je poměrně dlouhá část, které podrobně vysvětlují, jak upravit byt pro člověka, který je těžce pohyblivý nebo má nějaký vážný zdravotní problém a jak upravit byt tak, aby vás to nestálo hodně peněz, protože nemusíte většinou dělat žádné velké stavební úpravy, ale pokud si přečtete tady ty moje rady, tak ten byt upravíte úplně bez problému. Jsou tady samozřejmě taky návody a informace o tom, jak používat zdravotnickou postel, kde ji sehnat a tak dále. Tady třeba vidíte, že tam je každá místnost zvlášť, takže kuchyň, koupelna, předsíň, ložnice, je tam rozepsáno, jak by tyhle místnosti měly vypadat. Tady u koupelny potom máte odkazy na sedátko do vany, mobilní nafukovací vanu, speciální vak do vany nebo závěsný vák. To jsou takové 4 pomůcky, které vám pomohou, když chcete se starat o hygienu toho, o koho pečujete. Tak tohle jsou velcí pomocníci, třeba tenhle nafukovací vák, ten jsem používal ve Velké Británii, když jsem tam dělal pečovatele o seniory, moc užitečná věc. No, tak potom tady máme základní informace o tom, jak má vypadat toaleta a informace o invalidních vozících, jestli vybrat elektrický, mechanický, jak manipulovat s invalidním vozíkem, tam je výukové video. Potom tady máme informace o chodítku, zase jak ho správně vybrat, jak se používá. Pak tu máme informace o tom, co je to schodoles a zároveň odkaz na žádost o příspěvek na zvláštní pomůcku, což je právě ten schodoles. A tady je nějaké závěrečné shrnutí, pak je tu odkaz na můj YouTube kanál, který právě sledujete. Potom tady máme odkaz na můj kurz pro pečující. Kdybyste nechtěli sledovat postupně všechna ta videa na YouTube, tak není nic snazšího, než si koupit tenhle můj videokurs, v kterém, jak vidíte, je spousta informací. Je v něm shrnuto úplně všechno, co sice postupně asi bude na tomhle YouTube kanálu, ale v tom kurzu je to všechno dohromady. Je to rozdělené do kapitol, jednoduše se v tom budete orientovat. Jsou tam další materiály navíc a můžete to teda hradit z těch bonusových programů, které jste tady viděli. No a tady je na konci úplně takovéhle shrnutí, kde jsou všechny základní weby, které potřebujete k tomu, abyste mohli zajistit svému blízkému péči. Je tu QR kód na ten můj kurz, informace, odkaz na YouTube kanál, Facebook, Instagram, na coffee.com, kde mě můžete podpořit, a na můj web Care Info a web Naučme se, kde zase je ten můj kurz.
Takže tohle je takhle ve zkratce to, jak vypadá tenhle můj interaktivní materiál pro pečující. Jak jsem říkal, je potřeba si ho stáhnout do počítače, aby byl takhle krásně interaktivní. V telefonu mi to někdy funguje, někdy ne, nevím čím to je, takže je to lepší si to otevřít v počítači nebo na tabletu, tam to funguje úplně bez problému. A já doufám, že vám tenhle materiál bude užitečný a budu moc rád za jakoukoliv vaši podporu. Přátelé, moji milí diváci, moje milé divačky, tenhle projekt dělám bez jakékoliv podpory firem, dotací nebo neziskových organizací a budu proto moc rád za jakoukoliv podporu mojí práce na tomhle projektu. Takže pokud byste mě chtěli podpořit, můžete mě jakoukoliv částkou podpořit pomocí QR kódu, který právě vidíte přímo na můj účet a číslo mého účtu máte taky v popisku videa. Podpořit mě taky můžete tím, že mě pozvete na pomyslnou kávu, a to prostřednictvím webu coffee.com/careinfo.cz, kde mou tvorbu můžete podpořit jakoukoliv částkou a tam snad bude brzy i nějaký bonusový obsah. Už teď si pod videem můžete zdarma stáhnout už zmíněnou informační interaktivní brožuru. Kdybyste ale chtěli všechny informace hned, můžete si pořídit i můj kurz pro pečující, který taky najdete v odkazu pod tímhle videem a najdete ho jak na mém webu careinfo.cz, psáno s C, tak hlavně na webu naučmese.cz. Na rozdíl ale od videí na tomhle mém YouTube a Spotify kanálu je kurz placený. Najdete v něm ale všechny informace hned a seřazené do kapitol, takže je lehce přehledný a lehce se v něm zorientujete. Pokud jste zaměstnanec nějaké větší firmy, můžete kurz navíc platit z některého bonusového programu, jako je třeba Ethernet, Benefity Plus, Benefity.cz nebo Sodexo. Já vám děkuju, že sledujete tenhle můj YouTube kanál a podcasty a já se budu snažit, abych vám co nejvíc pomohl ve vaší složité situaci pečujícího nebo člověka s handicapem. Moje informace jsou ověřené nejenom mojí erudicí, ale hlavně léty praxe a proto doufám, že vám budou informace užitečné a ušetří vám spoustu času a starostí. Nezapomeňte můj YouTube kanál a podcast odebírat, lajkovat a samozřejmě budu rád i za jakoukoliv drobnou finanční podporu tady toho mýho projektu. Mějte se krásně a nebojte se, nejste na všechno sami, je tady spousta organizací, které vám rády pomohou a já vám na tomhle YouTube kanále ukážu, jak si o tu pomoc říct. Dodatek pro firmy. Mnoho firm na YouTube i v podcastech podporuje tvůrce, kteří vyrábí zábavný obsah, což je samozřejmě naprosto v pořádku, protože já mám taky rád zábavný obsah, rád na něj koukám. Budu ale moc rád, pokud by se našla nějaká firma, která by chtěla podpořit tuhle moji tvorbu, která možná není zrovna dvakrát zábavná, ale jak doufám, tak pomůže mnoha lidem, kteří pečují o sebe nebo o svého blízkého. Jistě i mezi vámi, majiteli firem, je někdo, kdo někdy pečoval o své rodiče nebo prarodiče, tak víte, jak je těžké poskládat si všechny ty informace z těch střípků, které dostáváte a jak je těžké o někoho pečovat. Tak pokud byste chtěli tenhle můj projekt podpořit a máte etický produkt nebo etickou službu, neváhejte se mi ozvat, rád vám tady na tom YouTube kanále udělám reklamu. Ale samozřejmě budu rád i za jakoukoliv nezištnou pomoc. Mějte se krásně a ahoj a nashledanou u dalšího videa. Ahoj.